Psychosociální intervenční služby ve zdravotnictví budujeme už prakticky půl druhé desetiletí. Je to běh na dlouhou trať. Zavádíme psychosociální podporu, základní psychickou pomoc v rámci zdravotnických zařízení v přednemocniční i nemocniční péči. Systém zahrnuje takové dvě základní roviny. Ta první rovina je podpora samotným zdravotníkům. My zdravotníky považujeme za profesionály, za někoho, kdo je fyzicky, psychicky zdravý a dělá svoji profesi, ale někdy se dostává do profesně nebo jinak obtížných životních situací. A může se stát, že ta situace je natolik obtížná, že. V ní přivítá nějakou podporu zvenčí. Ta podpora je velmi často jednoduchá, velmi často je i jednorázová. Tou druhou částí je podpora blízkým a pozůstalým. Tam se pohybujeme v prostoru tzv. první psychické pomoci, a to nejčastěji u. Lidí, kteří, které zasáhla těžká životní rána, těžká zpráva o úmrtí nebo velmi vážném stavu jejich blízkého. Systém se podílí na výcviku, přípravě zdravotnických pracovníků, kteří poskytují tuhletu podporu. V prvním případě, to znamená v té péči o zdravotníky, mluvíme o zdravotnických pírech, čili kolezích, které připravíme ve specifickém kurzu na to, aby dokázali tu základní psychickou podporu poskytnout. A o interventech, ti jsou určení pro ty blízké a pozůstalé, rovněž prochází certifikovaným kurzem a jsou připraveni poskytovat podobnou pomoc, ale právě těm, říkáme, sekundárně zasaženým. Systém postupně rozvíjíme, on historicky začal v přednemocniční péči na záchranných službách, takže teď už pokrývá velkou většinu zdravotnických záchranných služeb těch krajských a postupně se dostává etabloje do nemocnic, takže v současné době, když bych to spočítal, tak se jedná zhruba o Takových 70 zdravotnických organizací, a to znamená těch 13-14 záchranek, a zhruba asi 6 desítek nemocnic, kde píři a interventi, nebo jedna z těch větví, a pracuje a podílí se na poskytování té psychické nebo psychosociální podpory. My žijeme ve společnosti, která tak nějak automaticky předpokládá, že zdravotnický pracovník je ten silný profesionál, ten, který uzdravuje, léčí, zachraňuje, když je to záchranář. Ale mnohdy si neuvědomujeme, že zdravotníci nejenom vstupují do těch velmi obtížných situací, jsou v kontaktu s umírajícími, zemřelými, ale také s jejich blízkými a pozůstalými. A někdy jsou to situace velmi zatěžující psychiku. V rámci systému učíme samotné zdravotníky, aby se o sebe dokázali správně postarat. Protože zdravotník, někdy říkám, aby dokázal doběhnout ten svůj maratonský běh profesní, tak nějakou podporu nebo sebe péči potřebuje. U té první psychické pomoci máme za to, že Ti sekundární zasažení, kteří prochází těžkou životní ranou, tak mohou také přivítat a potřebovat podporu zvnějšku, podporu interventa, který je dokáže nasměrovat, dát jim základní informace, možná s nimi sdílet jejich těžký příběh, jejich emoce dokáže je bezpečně třeba doprovodit k rozloučení se se zemřelým ve zdravotnickém zařízení a může plnit celou řadu dalších úkolů, na které ten běžný zdravotnický pracovník vlastně nemá dostatek času, protože v té své roli, kterou plní, tak tam se stará především o pacienty a o další pacienty, i když ten předchozí zemře. A a možná bych poukázal na to, že i ta intervenská podpora, kterou děláme, tak je sekundární podporou těch zdravotníků. Protože intervent, když na sebe převezme tíži déle dobějšího kontaktu, třeba několika hodinového provázení té rodiny, tak vlastně šetří síly toho zdravotnického týmu, který se může primárně věnovat dalším pacientům a těm svým zdravotnickým úkolům. Čili i podporuje to psychohygienu samotného zdravotníka. V souvislosti s vydáním metodického doporučení Ministerstva zdravotnictví o poskytování psychosociální intervenční služby spis spadl do gestce administrativní, organizační, výukové Národnímu centru ošetřovatelství a na lékařských zdravotnických oborů v Brně, což je přímo řízená organizace. A Národní centrum se tedy teď nejenom stará o vzdělávání dalších pírů a interventů, o, o konání těch základních certifikovaných kurzů, ale taky různých refreshů, konferencí. My se jako garanti účastníme vzdělávání, garantujeme ho, lektorujeme, ale. Ten veškerý servis zajišťuje Národní centrum ošetřovatelství, což pokládáme za velmi významný krok, protože se jedná o etablovanou organizaci a spis má tímto krokem své jasné ukotvení. Já jsem ve spisu skoro od začátku a v posledních letech se podílím na dalším rozvoji jako garant to je takové to zastupování systému na venek, různá jednání a vyjednávání, protože celý ten systém je teď zaštítěn na podkladě metodického doporučení ministerstva zdravotnictví, už nevisí jenom tak volně ve vzduchu, ale rozvíjí se poměrně zaměřeně. No a funguju také jako jeden z odborných garantů a tam je naším úkolem samozřejmě, jak název napovídá, tak hlídat a starat se o to, aby ta podpora, tak jak je poskytována píry a interventy, byla poskytována v souladu s pravidly, tak aby ta péče pomáhala, aby nepoškozovala ty uživatele. Někdy je situace komplikovanější, někdy do té podpory přichází zdravotník který vyžaduje už odbornou péči psychologa, a proto v rámci systému spolupracujeme zhruba s dvěma desítkami psychologů. Jestliže máme zdravotníka, který potřebuje podporu a ta situace je pro něj akutní, tak se snažíme sehnat toho spolupracujícího psychologa, který je schopen se věnovat dotyčnému. V rámci třeba desítek hodin nebo dnů a vnáší do té jinak kolegiální, jednoduché podpory ten odborný prvek, který tam prostě zapotřebí je. Kromě možností individuálního kontaktování se Spírem a práce face-to-face, face, řekněme, kromě těch skupinových ošetření je další možností jak si říct, o podporu i naše krizová linka pro zdravotníky a ta je dostupná zcela anonymně a pracují na ní zkušení psychologové spisu nebo píro interventi, kteří už mají za sebou dlouholetou praxi a také nastavový kurz pro práci na lince. A na to telefonní číslo, které je 530, 331, 122, mohou zdravotníci volat a říct si o podporu, mluvit o tom, co potřebují, co se jim zrovna teď děje, s čím nechtějí teď zůstat sami. Někomu, kdo na té druhé straně telefonu je tam jenom pro ně, má pro ně časový prostor a je připraven se jim věnovat.